Takže Uky, já zdravím všechny záškoláky a záškoláčky u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme na to, jak expit, protože o tom to videjko si říkalo hodně lidí. Já upřímně na to vysvětlování moc nejsem, moc mi nejde, ale tak to minulý videjko s punkováním mělo úspěch, tak jsem si řekl, jako měl docela dost lajku, jak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit natočit. Jinak ještě než začneme, tak bych chtěl říct jednu věc a to je to, že vám ukážu způsob, jakým jsem expil já, Uky, způsobu, jak expit je mnoho. Ten můj třeba nemusí být nejlepší, někdo může mít lepší taktiku, ale já ji třeba neznám, já vám ukážu, jakým způsobem jsem expil já, OK, aby se předešlo nějakým třeba hejtíkům, že tady je lepší expit nebo tady, tak já ukážu způsob, jakým jsem expil já, jakým způsobem jsem udělal level 55. Tak já si myslím, že to nemusím dál zdržovat a jdeme na to. Já si tady otevřu mapku, ať vám to můžu hezky ukázat. Myslím si, že level 30 vysvětlovat nemusím, že jo, ale tak pro jistotu. Jinak hnedka po registraci dostanete nějaký to PM-ko na 3 dny, myslím. A to vám doporučuji si pošetřit. Ještě tak nějak, co bych vám mohl doporučit pro začátek, je neutrácet temný mince a šetřit si ho na kupování inventáře, protože věřte mi, že se vám bude sakra hodit. A začneme tedy vždycky Hagastovou kavernu. Tady je ještě nějaká ta krávina, jak tam je ten týpek, ale víte co, udělat level 8, abyste mohli do Hagastovky, není těžký, nebo 7, teď nevím. A expíte v Hagastovce, pak i hned po Hagastoví jdete expí do katakomb. Po katakombách jdete do královské krypty a pak, až si na to troufnete, spamujete Heredora. Heredora, který je level 17, je tady, OK, 10 na něj z královské krypty. Můžete spamovat do nějakého levelu 21 až 22, pak už vám moc neexpí. Což je právě čas jít si vybrat dalšího bose a máte na výběr ze 3 dalších bosů. Jo, plus můžete udělat tam klidně kvéčka, tady v Hagastovce, tady a tady. Já je upřímně nedělal, přišlo mi to zbytečný, aspoň jsem se pěkně nafarmil. A jsme tady level řekněme 21 až 22 a půjdeme buď sem zabíjet Kalis, nebo jsem medvídka, anebo jsem pavouka Loxley, který je docela těžký, hlavně pro tanky, protože na blízko dává fakt zabrat, takže já upřímně jsem chodil Kalis, já jsem si vybral Kalis, ale v dnešní době bych si možná i vybral medvěda, protože je rychlejší na chození sem a tam, protože víte co, Kalisino Ezium je celkem dlouhý a když zabijete bose, musíte jít zpátky do portu a zase zpátky strašně dlouho, takže já bych dneska upřímně vybral buď toho Beácha, anebo třeba toho pavoučka, pokud dodáváte, tak toho Beácha, protože, jak říkám, ten portál od něj je 3 sekundy cesty, u Kalis je to 10 sekund, takže zbytečně se nám dlouho portujete. A takhle se na XP-té, myslím, že to jsou mobové level 25, takže byste se měli vyexpit na nějaký level 29 až 30. Jo. A pokud budete mít problém a nebudete ho dávat, já jsem samozřejmě s tím problém neměl, že jo, já jsem na začátku dával Kalis skoro na 2 hity nebo na kolik, protože já jsem měl luk, do kterého jsem si dal full brušáky, který jsem nakoupil, teda ty nad brušákama, ty zářivý, myslím, že se to jmenuje, takže jsem si tam takhle hodil 4 zářivé šutery na damage a sejmu jsem úplně všechno, takže ale pokud s tím budete mít problém, tak doporučuji chodit varhom na bolestivou. Za prvý docela dost toho XP, za druhý dostanete tam itemy stupeň 1. A pokud budete mít štěstí, tak itemy stupeň 2, který tam taky můžou na bolestivce padnout. Takže pokud potřebujete třeba někdy do XP pár levelů, nebo máte slabší equip a chcete lepší, třeba stupeň 1, tak doporučuji tady. Pak třeba až budete level 40 a pustí vás to tam, můžete to jít na týznivou, OK? Ale ze začátku jakhle bolestivá, já mám třeba mága level 30 a dělal jsem to na něm úplně stejně, že když jsem potřeboval 2 expit nebo lepší equip, abych třeba si mult Kalis, tak jsem si to tam koupil. A nebo třeba nějakou esku si můžete dát, pokud budete mít, třeba já nosím nonstop tuhle, ty mám dost, pak si ji musím ještě dokoupit, už mě dochází. Pak máte na výběr, řekněme, jste level ten 29, a máte na výběr. Buď obojí, anebo jedno z toho. Můžete dělat tady úkoly v dračích kavernách, v Tanksvalu, skrytý svatyni a těle těch kavinách. Na což já jsem se vyprt a šel jsem spamovat Herolda. Prostě jsem zabil Herolda. Furt dokola jsem ho zabíjel.
Tady pak, až si to otevřete, pak budete muset chodit třeba místo Vajholmu liští rozvědku na Bolestivou, kde se taky pěkně dofajmíte, že jo. Aby se vám to otevřeli, tyhle ty lokace na těžší obtížnosti, musíte udělat všechny questy, které jsou žlutý. Já nevím, jestli to tady někde, já to asi nenajdu, protože já to mám, ale jsou prostě dva druhy questů, třeba tady vidíte, že je zelený a tady vidíte, že je červený otazník, teda vykřičník, že jo. Takže takhle jsou oranžový a žlutý, takže oranžový jsou vedlejšáky na exp a žlutý jsou ty hlavní, kterýma si to otevíráte, takže takhle si otevřete všechny ty lokace na těžší obtížnost. Ale od levelu 30 tedy buď tady questíky, anebo spamovat Herolda. Můžete, třeba říkám, pokud máte problém zabíjet Herolda hnedkom v levelu 29, já jsem neměl, že já jsem si naplatil gemy, tak můžete tady dělat třeba úkoly a Herolda jít až od levelu 32, nebo až ho prostě dáte. Z ní se hodíte na level 34, možná 35, těžko říct. Pak se přenesete do Jarlshofnu, jo, takhle to je fakt těžký napřešený. A opět budete tady dělat nějaký ty questíky všude a u toho budete zabíjet Sigrise, na kterým tady by měl být level 35 a na XP-te se v něm na level 39, tak jsem to dělal já. Já jsem to upřímně dělal tak, abych se před expil, tak jsem od levelu 30 do levelu 34, myslím, nebo 35, zabíjel Sigrise a pak teprve udělal questy, takže jsem byl z nich level 36, ale můžete nejdřív zase questovat a pak Sigrisovat. A pak se hned přesunete na další lokaci, což je prostě, já nevím, jak to mám, Atlantida a Helionie, prostě do těch dvou lokací, chápeme se, OK? A nebudete dělat žádný questy a půjdete i hned spamovat Gorgu. Pokud ji nebudete dávat, tak doporučuji jako jít třeba zabíjet liští rozvědku nebo Varholm a nějak se prostě na XP. Tak jsem to dělal já a se na ty lepší itemy, abyste mohli zabíjet Gorgu. A nedělejte tady hlavně žádný questy, OK? Proč? K tomu se dostaneme dál. Pak vám ten exp bude chybět a budete rádi, že ho máte, OK? Takže i hned Gorgu, možná udělat nějaký questy, aby vás to k té Gorze pustili, já nevím, jestli jsou nebo nejsou potřeba, ale udělat nějaký questy a na Gorze udělat level 42 až 43, záleží, jak moc se vám to tam chce, protože na levelu 43 už to nedává moc exp. Samozřejmě můžete si koupit knížku tady třeba, pokud hrajete často, kde to je nabídky. Je tady ještě vůbec někde? Obecné, tak tady někde to bude, ne? Co? Nevidím to, takže ono už to asi neexistuje, ty svitky. Tak asi nic. Akce, jo, to nebude. Barvy asi těžko. Tak jo, vypadá to, že exp svitky už nejsou, tak asi rip. To se nedá nic dělat. Jo, jaký svitky dostanete na exp z toho, z těch bedínek, jaké dostanete zadarmo z questu, ale ty si doporučuju šetřit, až budete expit na level 49 a až tam je použít. A tady teda na XP-té level 42 a 43 a pak teprve doděláte questy ve všech těchto lokacích v tomhle těm Mithrasu, Vulkánu, Ašaře, pohřebiště lodí, Atlantidě a tomhle tom všem a to vám řekněme dá z levelu, záleží kolik uděláte, jo? Jak říkám, na Gorze level 42 a 43 a zbytek ty questy to vám může dát 44 třeba a skoro 45, pokud budete mít štěstí, pokud to tam na XP-té hodně. Pak je tady mlžný hřeben a tyhle ty Andarkaš a tohle to. Tady opět uděláte všechny questíky, co tady jsou. Tady se boss nespamuje, tady se na něj kašle, protože ten boss je ptákovina a ani neexpí. Tady proto právě jsem říkal, před expěte se na Gorze, protože tady není žádný boss a budete se muset doexpovat na klasických animácích. Takže proto jsem říkal, před expěte si Gorgu. A tady teda jenom questíky. Ty questy vám dají nějakých, myslím, 20 až 30 tisíc temných mincí. Záleží, kolik mobů to zabijete a tak dále, ale pěkně vám to naplní vaše konto s temnýma mincema.
a tady teda uděláte všechny questy a měli byste být level, záleží jak moc nagojgujete, 45 až 46, jo. Možná i třeba 46,5, já už si to fakt nepamatuju. A takhle tady jenom questíky a pak se přesunete sem do Loeteku. Tady v Loeteku prostě opět jenom questy, žádný boss tady není, nebo vlastně je, ale od levelu 49. Takže vy, když se nepředexpíte na té Goerze a tady, až zabijete toho bose na poslední quest a nebudete mít level, abyste se mohli do Loeteku, což se vám stane, když se nepředexpíte na Goerze, tak to budete doexpovat na otrávných animacích, který expí hovno. Proto říkám, předexpěte se na té Goerze a jste v pohodě. Jako ono to je asi jedno, jestli spamujete Goegu nebo ty klasický animáky, ale přijde mi, že na těch animacích to trvá zbytečně díl. Takže vlastně tím ušetříte pár hodin času navíc. Tak opak tedy Loetek, kde doděláte všechny questy. Buď budete level 47, nebo 48, nebo 49. Vy potřebujete level 49. Opět všechny questy tady vám dají nějakých prostě 30 000 temňáků, což je mega hustý. Opět záleží, kolik mobů to zabijete a tak dále. Já doporučuji u toho něco málo zabít a nerašovat jenom ty hlavní animáky, co potřebujete. A protože na XP vás to ještě navíc těch animáků, že jo? Takže tady pojedete prostě na level 49. Potřebujete level 49, jinak se neposunete dál, OK? Takže pak budete moct třeba Warholm nebo tu liští rozvědku na Tejznivu sehnat si tier 2 itemy, stupeň tier 2 itemy. A pak udělat level 49. Protože, aby se mohli na tohle bose, kterým se opět posunete dál. Jinak se prostě váhají OK, takže jakmile se nepředexpíte na té Goerze nebo tomhletom, budete zdlouhavě, fakt docela zdlouhavě doexplovávat level 49. A až uděláte level 49, vyzvednete si poslední quest a půjdete sem do Jotlu na Baloja. Tady budete do levelu 50 jenom spamovat Baloja. Prostě Baloj do levelu 50, OK, toho byste měli dát, je easy, jo. Nepadají z ní už uniky od releaseu 214, prostě zkazili to, OK. Což je docela škoda, protože z Baloja, já vám to ukážu. Já vám ukážu, jaká zbraň padá z Baloja, OK. Jo, sorry, teďkon je kovolt tady dole. Takže tohle, koukněte, jo, tahle zbraň padá z Baloja. 112% zranění a 90% normální. Což je skoro 200% dohromady. Jenom level 49, takže pecka. OK, tohle padalo z Baloja a už to z ní nepadá, což je mega škoda, protože ta zbraň je OP jako práse. Takže pokud si chcete trošičku ušetřit čas a pomoct si, tak si tady v shopu můžete koupit tuhle tu sekírku. Vy byste tam měli mít ten meč, co mám u Kovolta, já tu mám sekírku, protože to už je na level 55. Opět vidíte, je to ten samý unik, že jo, zranění u tohoto předmětu 90 až 120 a zranění normální 72 až 96. Těla těch zbraní jsem třeba za 100 zabití balojů nadrpoval třeba 5, vy za 500 zabití balojů nedadrpujete ani jednou, protože to zkazili, takže nedá se nic dělat. Ale takhle si ji tady můžete koupit, pokud nebudete mít pořádnou zbraň. Doexpíte tady teda level 50 a pak se přesunete do Kvuazu, kde půjdete do Hyai a pak tady máte questy na level 50 až 55 a dělá se to tím stylem, nebo aspoň já to tak dělal. Uděláte všechny questy, dokud je uvidíte a až vám dojdou, půjdete spamovat Baloja, na kterým doděláte level. Doděláte na něm level a opět půjdete do pouště, prohledáte všechny lokace a až najdete všechny nové questy a uděláte je, opět půjdete spamovat Baloja, doděláte level a takhle fuje dokola, jo. Uděláte všechny questy tady na váš level, uděláte další level na Balojovi a pak opět tady questy a pak zase Baloje. Ty questy jsou doby jak hodně na XPčka, tak hodně na temní mince, opět dropnete jich tam strašně moc, takže takhle se spamuje Baloje a questy v poušti. Mohl by být klidně jenom Baloje, ale přijdete o nějakých 25 000 temňáků za questy v poušti, což je podle mě škoda.
Takže takhle se to vlastně spamuje. Tak jo, a teď už jste level 55. Někteří ještě třeba chodím do mezi set, ale nemyslím si, že vy budete mít možnost dávat solo mezi svět. Jo, vidíte můj nádherný screen loading, protože jsem dostal Nebula Error, takže to vypadá, že bych tuhle tu sračku měl sakra odinstalovat, hruza, prostě nedá se to hrát. No nic, a takhle se teda XP, Heredur, Kalis, Bearch, pokud chcete místo tý Kalis, Herald, Sigris, Gorga, Questy, Balor a zase Questy. A takhle se vyexpít na level 55, mě to trvalo 10 až 15 dní, jak říkám, kolik přesně nevím, to nepočítám, že jo, prostě expíte a je, přesně nepočítáte to. Takhle nějak vám třeba řekněme, to může trvat díl, protože jste neplatiči, znám lidi, kteří to udělali třeba za týden, jo, ale víte, jak já jsem to netryhardil, já jsem to hrál i jinačí hry, takže může vám to trvat klidně míně nebo díl, to záleží, jak času to budete hrát. Může vám to klidně i trvat 2 měsíce, pokud to budete hrát 1 hodinu denně. Ale nakoukej, teď víte, jak se vyexpit, pokud by vám třeba bylo něco nejasného, nebo jsem na něco zapomněl, tak dolů do komentářů. A jo, zapomněl, chtěl jsem vám ještě ukázat, jak sice hnát dobrý itemy, ale já budu se té startnout Darken kvůli té trapným nebule. Takže takhle nějak se vyexpí na level 55. A teď konečně se všichni budete moct vyexpit na max. A neptat se mě na streamech, jestli budu hrát i s malým levelem, protože ne, OK. Jestli chcete, nebuďte líní, vyexpěte se a easy. Je to opravdu jednoduché, jak se teď viděli. Sice jako je jednoduchý klikat a ukazovat na mapu, kde expit, a expit je tam těžší, ale dá se to úplně v pohodě. Kdyby se to nedalo, tak by tu hru nikdo nehrál, že jo. Ex má být právě v klidu, těžší má být od toho, pokud chcete něco hardcore, od toho tady máte Infernal obtížnosti a mezisvět, jo. Tak jako tak, ještě než to zapíchnu, tak vám ukážu, jak sehnat nějaký pořádný equip. Tak moment, já resetnu Nebulu. Tak jo, resetnu jsem Nebulu. A co budeme potřebovat, aby jsme si získali pořádný equip na level 55? Hodně lidí po mně chtěl vidět, co dělal jsem v streamy z liší rozvědky, kde jsem bral prostě slabší hráče a nováčky v úvozovkách na liší rozvědku Tejzňovu a Fatal, levely, co se ještě nedoexpily, takže jsem jim v podstatě nafarmil itemy tier 3, tak snad teď se s nima budou moci pořádně doexpit. Ale ukážeme si, jak vy si můžete úplně easy sami je nafarmit taky. Dáte si štít. Funguje to i pro hráče, kteří chtějí lepší equip na exp a nejenom pro levely 55. Dáte si štít, rozdělíte si body do zbroje, odolný lék, body života, nakoupíte si elíky a pokud budete potřebovat i třeba nějaký buff na životy nebo něco takového. Dáte si liščí rozvědku na tu nejtěžší obtížnost, kterou zvládnete OK, anebo kterou můžete, pokud expíte, tak třeba který z něho nebo Fatal, že jo, jsem level 40, jsem level 50+, a pokud jste třeba level 55 a máte tier 1 itemy, zrovna jste se doexpili a chcete nějaký lepší, tak tady dáte třeba pekelná 1 nebo 2, 3 bych nedoporučoval, tam asi budete furt sípat, ale pekelná 1 byste mohli zvládnout, utankovat. Já se budu snažit, abyste viděli, že fakt mě třeba ani nefláknou. Tak jo, a nebo třeba můžete mít buff na speed. A jdeme otvírat bedny. Rozhodně doporučuji otvírat bedny za 5 a 25 paklíčů, ať se i hned prostě o ně nepřijdete, jakože si i hned vyplácáte. Tak a koukněte, jo, tier 4 věc. Já už jsem skoro mrtvej, dáme si elík a zráme dál. A jdeme hledat další bednu. Tak. Tady nic. O, tady máme za 5 paklíčů, tak to si beru. 4 a můžeme se klidně podívat, co nám to padlo. Helma, takováhle, prsten takovejhle. Hele, schválně, jo. Kdo je level 55 a má tier 1 věci, tak si to můžete, nebo třeba tier 2, tak si to můžete srovnat s tímhletím, jo, co mě teďkon padlo. Už tohle to, tak jo, srovnejte si to schválně s vaším equipem, OK?
Jo, to jsou docela pěkný. Tohle, rukavičky. A můžete si to zkusit porovnat s vaším equipem, takže takhle si easy můžete sehnat equip na level 55 na nějaký velký tier a pořádně se si s tím vylepšit. Ze začátku aspoň, anebo třeba na farm jete na Blackboardu 700 dřeva a napište do veřejného chatu o eventu Blackboard. Čus lidi, mám prostě anglicky, že ho nejlíp, mám 700 dřeva, vemte mě někdo jednou karabusu. A určitě se někdo najde, kdo vás tam vezme Infernal 3 nebo Infernal 4 a můžete takhle pofarmit pořádně dobrý itemy, nebo třeba možná i Vargulf, aby vás vzali, těžko říct. Ale takhle se z začátku můžete vylepšit a to by bylo asi všechno, takže já si myslím, že to tady mohu ukončit. Mějte se pěkně, pokud jsem teda něco zapomněl, tak mě napište do komentářů a já vám ještě poradím, pokud byste něco takhle chtěli. Hodně štěstí s vaším expením a u nějakého dalšího videa zatím čau čau.